poklekni. Pane králi, vy víte všechno? Tak určitě víte, jaký krásný den dnes naše blondýna z Londýna má. Naše blondýna z Londýna dnes slaví 19. narozeniny. Přidáváme dar od samotného krále. Tak povstaň. Neboj, ještě to není poslední čas. Tak, vyvolej ještě jednou naši oslavení. Hrabenko, blondýno z Londýna, přistup. Mám si sundat boty. Králi, rozhodni, jestli si má sundat boty. Lidi všechno. Tak. Tak, Londýna z Londýna se otočí tak, ať na vás na všechny vidí a my společně zaspíváme hodně štěstí za 3, 4. Hodně štěstí zdraví, hodně štěstí zdraví, hodně štěstí milá Adinko. Vypadáš taky. Taky. Tak, děti, odpočítáme to. 3. Otoč se. Jedna. Vypadáš dobře. Něco si přej. Ona se těšila na špenát. Já už jsem byla připravena.